ten pohyb začněte tím, že pravý koleno jde o centimetr ke stropu, začne se jako první rotovat ta pánev, zatížíte levý kříž a až vás to začne překlápět. A zase neopírám se paží, neopírám se loktem. Rameno od ucha, zatlačím do předloktí, zvednu hlavu, zatáhnu bradu, protáhnu zátylek, odstrčím se trošku od té nohy, od toho kolene a vydržíme chviličku v tom. Je to opravdu, jako kdybyste se chtěli posunout vpřed v provodu na poušti. Z posledních sil melete. Zasouvejte bradu, podsazujte pánev, udržte rovnu bedra. Chviličku zůstaneme v tom náklonu. Takže ramena od uší do široka, pánev podsazená, břicho drží břišní tlak. Jo? Kdybyste si tam sáhli, tak v tom třísle, v tom boku je to rovné. Lokty neskrčovat zbytečně. Rozložte váhu do celé té dlaně, jako kdybyste drželi velký jablíčka. A teď si zkuste, jeli jsme 1, 2, 3, 4. Teď to vezmeme křížem, zadívejte si do jednoho bodu, zkuste tam najít stabilitu. Na pár vteřin. Tak, dobrý. Teď zkuste hubkat chviličku. Srovníme zády, jo? Udrženým břicha. A nebo ruce, jo? By mohli hubkat srovníme zády. Dobrý. Teď zkuste z tohohle králíka. Přisedněte dozadu, aby ty lokty šly ke kolenu. Čelo ke špičce přitáhnu. Tak, kdo chce, tak jsme tam měli to, že si zatlačíte bradu do krku, prsty si dáte takhle na tvář. Chceme tu hlavu zavinout, zabalit s tím protažením zátylku. Jsou to takové jako protisíly. Tady dovnitř a dolů, tady nahoru. Tak a můžeme to pomalečku začít nabalovat, že se předkláníte a podsazujete pánev, takže při pohledu z boku je to tohle. A na závěr se ještě trošku ukloňte na tu stranu, kde máte ten předklon šikmej. Čelo je zhruba nad tím nártem. Tak, palec do krku, jasně, měli jsme začít tímhletím. Po té chviličce, když už to táhlo, dám si tam palec. A ještě to můžu začít bortit a ještě víc začínám podsazovat. Potom se ještě navíc trošku kloním v tom. Pokrčte si to koleno, na kterém stojíte, abyste mohli tu pánev udržet podsazeno. Hodně podsaďte pánev, zabalte. A ten hrb, který tady vzniknul, tak ho posílejte dozadu. Já táhnu ruku doprava dolů, ale hrb posílám tam. A ještě se trošku ukloňte zase na tu asi levou stranu. Vy se soustředte na to, že zbytek těla se nehne. Ta pánev se vlastně nepřeklopí. Můžu si kontrolovat buď to pánev mezi palcem ukazovákem, nebo břišní tlak. Jedna ruka. Neměl bych se prohnout, neměl by vyskočit žebra. I když bychom natahovali nohy, je vždycky lepší jednu, druhou. Kdybychom nenatahovali takhle obě. Takže raz, dva, při staženém břichu. Břicho aktivuju, jednu nohu, druhou nohu, jednu nohu, druhou nohu. Pojďte zase nahoru. A takhle přelezete obývák doma tam a zpátky, jste úplně v pohodě. A jednou jdu dopředu, jednou jdu dozadu. Zkuste to úplně dozadu dosednout, kam to jde, záda, nezáda, špičku nechte na zemi, ať to tadyhle hezky táhne, tak, na té noze, na té holeně, ať to táhne zepředu. Tu ruku vrátíme zpátky a vytočíme se nahoru. A tady bacha na tohleto rameno, který je opěrný, to spodní, hezky ho stahujte dolů. Zpět, tak, udělejte si tam kraula touhletou rukou. Je to úplně teď podle vás, spíš je to trošku kvůli těm žebrům, aby jsme tam s nádechem se vytáhli jak zpátky. Dobrý. Zase je to stejný a zvednu koleno. Kolena držím od sebe, tlačím je od sebe a pohoupu se dopředu dozadu, stahuju lopatku a posledy. Je to v takové ty těžší formě, to jsme měli před chviličku. Kolena od sebe, hezky. Tak, vrátím a 4.
zvedneme koleno a teď tu ruku, která byla spažená, půjdeme do rozpažení a do rotace. Dvakrát, třikrát. A jsme v nízkém dřepu kolenama od sebe. Vyrovnejte záda hezky, aby se vám odlehčily ruce. Jsme takový ten sumo zápasník, jo. A srovnýme zády, chytíte balón, srovnýme zády, se s kolen zvedneme. A teď ty boky, všechno se to hne naopak. Boky se otevřou, z přední nohy jde váha do zadní nohy a hlava se podívá doleva. Buď si tam dáte hlubší předklon, nebo mírný, pokud se nechcete nějak moc zatížit. A zase, boky se zavírají doleva, ale krční páteř rotuje doprava. Celý se to šroubuje na druhou stranu, jak v rukou, tak v krční páteři, tak v bocích. Tak se přenáší váha dozadu a vydržte v tom chviličku, dotáhněte si to zase, dohledejte si. Tu levou paži hezky od těla, hodně ji dotáhněte, tak to šponuje, tu pravou horní taky. Dobrý. Tu pravou špičku je možné si zvednout, abyste se, jde o rotaci nějakou, abyste se otevřeli na té patě, abyste si neničili koleno. Představte si zase nějaký disk, jo, že no, tohle, takhle bych mohl rotovat, z toho uděláme nějaký výřez, tak. No, mrtvě, kdybych byl takhle, tak mám disk a udělám, tady by byla opora. No, takže tohle, ta ruka je tady taky připravená pro to, aby bych mohl třeba přijít sem. Takže s tímhletím si to propojte, to, co cvičíme na tom stoje, je proto, že se nechceme válet po zemi jednoduše. Ale mohli bychom zase začít to otáčení úplně stejně, jako jsem to ukázal. A jenom to nějak z toho vyvodit nějaké důsledky, což je vlastně tohle. Propojit si to se vzory. Tohle to, co tu zpětní fáze, to je prostě vás můj výmysl tohle. Jo? Abych tam procítil výborné. Výborné, to je, že to praktikuju, jo? Ale je to můj výmysl, není to nějaká zpětná fáze nějakého vzoru, to říkám jako já, jo? Ale aby tam to bylo všechno na druhou stranu. To samé při tomhleto, tak tohleto, ještě jo, to jste viděli toho diskaře, nebo oštěpaře, že jo, oštěpář a hop, jo, a tady má opor. Ale tohle, to už zase tam je jako nefic, jo. A pacha na kolena, ať se nebortí k sobě. Ruce vzpaží, do břicha míč zase, do břicha míč. Stáhnu pánevní dno, vytlačuju břicho a dýchám. Rovn záda. A vrátím zpátky, třeba jenom semhle. Místo toho skvotu jsme ve skvotu nohama, ale ruce nejsou vyspažení, ale jsou v zapažení. Jako když skáčete, jo, takže tohle si tam připomenout. Zabradit se zase, břicho. Tak, pokud tam chceme nějaký referenční rámec, tak se tady nebudu hrbit, tady se nebudu nějak prohýbat, abych udržel tu neutrální pozici, aby bylo co kontrolovat, aby tam bylo jasné. Co tam je jakoby tou nulovou neutrální pozicí.